ten transport, který jsem přišel, se 4. května 45 dostal do Terezína. Ale ne do terezínského geta, ale leželi jsme u Terezína na poli. Tam jsme tehdy pochytali, já ne, já jsem byl slabý, ale pochytali normálně ty SS-many z toho transportu, co s ním udělali, já nevím. A my jsme byli osvobozeni, co jsme leželi venku, z 8. na 9. května sovětskou armádou, která šla na pomoc Praze. Tam byl moment ve 3 hodiny nebo ve 4 hodiny ráno, to si taky pamatuju, kde přišel nějaký voják, přestříhal dráty a říkal, slobodno, rebiata. Já jsem ruský jako to měl trochu, protože tam byli s námi i vězňové. A tím jsem se dostal jako na svobodu. Člověk je z toho šokovaný. Najednou nevíte, co to je svoboda. Jo, protože po tolika letech nevíte, jo, teď jste v cizím někdy prostředí. Ale nějak se člověk adaptoval, za den nebo za dva jsme šli, protože je blízko Terezín, Litoměřice. To si vzpomínám, že... Říkáte za den, za dva, to jste pořád byli na to tom poli? To jsme byli stále v tom, protože nás obklíčili, abychom neroznášeli nemoce. Vypuknul tyfus v Terezíně a kolem Terezína. Tak nás všechny zase zpátky vzali. A já jsem ležel v Terezíně, ve vojenské nemocnici, 1 měsíc. Tam jsem dostal potvrzení pak, když jsem už byl propuštěný a chtěl jsem domů. A vy jste měl tyfus? Já jsem neměl právě. Štěstí moje bylo největší, protože zemřela tam spousta mých kamarádů a známých a vězňů, tím, že se nekontrolovali a nejedli se. Nejedli se mastných věcí. Ty lidi zemřeli. Taky z mých, co jsme byli spolu, zemřelo v Terezíně. Spousta jich, protože se neudrželo. Nevím, proč já jsem se udržel, to já nevím. Dneska nevím, neznám, ale nejedl jsem tolik. Tak nás tam drželi, já si vzpomínám, že tam byli vojenští lékaři, byla to vojenská doktorka sovětská a já jsem denně dostával 100 vitaminů C a říkal, když mu to chutná, ať jí. Takže jsem se dostal z těch 48 kg snad, nebo z 50, takže jsem se mohl zvednout a jít. Chtěl jsem jít z domu. Ale přijel jsem do Chomutova, bydlel jsem potom tady u někde v nějakém hotelu, ještě s nějakým vězněm, s kým to nevím dneska. No já jenom, že tady jsem byl 3 dny a najednou zase špatně. Došel jsem do Chomutovské nemocnice, která je trošku na kopečku, tam s sebou jsem praštil, dostal jsem se do bezvědomí. Ujela se mě sestra, to byly dříve ty sestry z kláštera, jo, klášterní tady byly. No a tady už jsem proležel 3 měsíce. První váhu, kterou mi tady naváželi, bylo 52 kg a když jsem vyšel, to znamená, že tady byl 3 měsíce, 24. září, už jsem měl skoro 70 kilo. Byl jsem postižen na srdce, na plíce, měl jsem chycený plíce, protože když ty transporty smrti, s kterýma jsem šel, nebo s kterýma jsem měl, jsem ležel nahoře na vagonu, na prkně, a to jsem se nebál, že spadnu. A tady tu stranu levou, jsem měl chycenou, měl jsem TBC. Takže tady mě z toho vylečili a byli tady dobří lidé a říkali, podívej se, my jsme doma ti psali do Polska, do Polského radia, do toho, nikdo, nikoho tam nemáš, zůstaň tady mezi námi. Tak jsem tady zůstal. Handicap byl v tom, že češtinu jsem neovládal, nemluvil jsem jenom, mluvil jsem polsky, nebo německy, nebo rusky trochu. Tak jsem zde zůstal, zde mě vyléčili, samozřejmě z toho nejhlavnějšího, ale pak jsem ještě byl několik týdnů na léčení s plícema, protože měl jsem TBC. No a pak jako cizinec jsem dostal pouze práci manuální na dráze jsem dělal a protože tady nějací Židé byli,
a dozvěděli se o mně, tak mi našli práci v závodě v bývalých spojených ocelárnách nebo dnešních válcovnách trub. A začal jsem studovat, protože jsem nic neměl, měl jsem pouze 4,5 třídy v polském jazyku, jinak nic. Udělal jsem střední školu hutní při práci, ale už potom. A zůstal jsem v Chomutově, Chomutov byl pěkný, lidi mě celkem, jako myslím, teď hodně znají, ale nikdy jsem neskrýval, nikdy ne, že jsem Žid.